Papír nahrát! Jediná možná možnost! Papír nahrát! Nová doba! Papír nahrát! Prosím vás, lidi! Lidi! Ano to bolí! Lidi! Prosím vás! Lidi! Něco se děje! Lidi! Prosím vás! Je tady hrozná krize! Všechno je v krizi! Kapitalismus, naše země, vy jste v krizi, my jsme v krizi! Musíme s tím něco udělat! Proto prosím, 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 A fuj! Já bych chtěl ty mrtvé. To ne, naprosto ne. Roste, vy potřebujete mrtvé duše, mrtvé duše, S Bohem. Nemůžu bližnímu nevyhovět. Samozřejmě se bude muset uzavřít kupní smlouva. Od té doby, co se proslechlo, že je milionář, našli se na něm i jiné vlastnosti. Mé dámy nebyly vůbec zištvé. Všechno to zavinilo slovo milionář. Pavle Ivanoviči, jak je možné, že kupujete rolníky bez půdy? Snad kvůli přesídlení? Ano, přesídlení. A do jakého města je chcete přesídlit, Pavle Ivanoviči? Do Cheronské gubernie. Na zdraví nového cheronského statkáře! Ať žije Pavel Ivanovič Čikikov! Můj Bože, to se ví, Pavle Ivanoviči, Pavle Ivanoviči,